nezjistila ani kolegyně Tereza Šnoblová, ta totiž dnes zkoušela, co všechno to horko dokáže, i to, jak dlouho vydrží na prudkém slunci uzavřená v osobním autě. Ano, přesně tak, Jirko, dobrý večer. Já jsem ten pokus přežila, nerozpustila jsem se a doufám, že stejně dopadne i čokoládový Jágr. Dnes ty teploty byly opravdu vysoké, úplně všude. Aktuální teplota tady v Praze je teď 32 stupňů Celsia. I tady padaly teplotní rekordy. Na pražském Karlově naměřili 35,5 stupně Celsia. A zítra bude dokonce i hůř. Meteorologové očekávají, že by se rtuť teploměru mohla vyšplhat až ke 37 stupňům Celsia. Vraťme se ale ještě k tomu dnešku, jak už zaznělo. My jsme dnes se štábem Televize Nova podnikli několik pokusů. Jak to vypadalo a hlavně jak to dopadlo, tak na to se podívejte v následující reportáži. Je krátce před polednem a my právě začínáme. Mám tady konvici, ve které je přesně 750 ml vody. Lehce jsme ji obarvili pro lepší viditelnost. A teď ji vlijeme do tohoto talíře. A mezi tím, co se nám odpařuje voda, si uděláme malou svačinku. A ne, jak osmažit vejce na kapotě. Teploměr nám ukazuje 40 stupňů Celsia. My si tedy tady na této kapotě zkusíme usmažit vejce. Na požadavky mého hladového štábu si ještě uděláme míchaná vejce se slaninou a se sýrem. Tak jdeme na to. Je. Takže znova. Kam jede, kam jede? Tak jak sami vidíte, úplně tak jednoduché to není. Na druhé straně kapoty si tedy připravíme ta míchaná vejce. Máme tady slaninku, dáme si trochu sýra. Mezitím, co se nám tady připravují vejce, si uděláme další pokus. Na vlastní kůži si vyzkouším, jaké to je sedět zavřená v autě bez klimatizace. Teplota vzduchu je právě teď nějakých 33 až 34 stupňů Celsia. Tak jdeme na to. Tak už jsem tady 10 minut. A je to síla teda. Před chviličkou mi můj kolega, kameraman, tady říkal, že vidíš aspoň, teda aspoň vidíš znova. Mě už se plantá jazyk úplně. Trošičku se motá hlava. Tak už je to 15 minut. Už je to 15 minut a už se mi dělají na rukou varhánky od toho, jak se potím teda. Říkal kolega kameraman, radši točím furt, kdyby to s tebou teďkom fláklo někdy. Už jsem tady 20 minut. 43 stupňů Celsia. Po 20 minutách, co jsem tady zavřená. Už mi není moc dobře. Špatně se mi dýchá. Myslím si, že se mi trochu točí hlava. Takže vystupuju. A odcházím ven. Wow, tady je dobře. A jak dopadla vajíčka? Jak sami vidíte, po hodině se nám vajíčko na kapotě auta rozhodně neusmažilo. No a kluci, nevím, nevím, já bych si tady tyhle ty míchaná vajíčka se slaninou a se sýrem teda rozhodně nedala. Po 4 hodinách vody znatelně ubylo. Z 3/4 litrů zůstalo asi 600 ml vody. Tereza Šnoblová, Televize Nova.